se mi líbí, tady to, že mám Milana jaký stylu a že si můžeš změnit barvy. Let's go, můžu mít renegatku. Tady tohle Tears, kamo, já jsem tak moc byl happy, že jsem, když jsem, já jsem byl ve škole a dívám se na ten Battle Pass a tohle Tier 1 skin a já ty jo. Tohle je god skin jak svině. A pak hned druhý, co se mi nejvíc líbí, je tenhle. A ten je hned na stejným týru, kámo. Protože prostě tady ten má, že jo, milion těch stylů, kámo. Těch nejznámějších skinů a tady ty hodná, kámo. To prostě vypadá dobře jak svině. A ještě je to animovaný, plus je to fistik. Ale to vypadá to hezčí než obyčejný fistik. A nevím, co jsou tady ty kapičky, vole. Open chest of any kind, a chance to collect rainbow ink. Aha, tak na to máš šanci to otvírat prostě z toho, jo. Na to ti padne prostě z chesty, ok. Takže tady tyhle tady dva skiny jsou automaticky to jedna pro mě. Ok, jasně, pinky. Wrap. O, tohle jsem neviděl. Katana. Tady ten glider jsem viděl, tenhle je dobrý. Kam dál katana bude sick, actually. Ukáž nějaký mod? Mě zajímá, jestli s tou katanou bude sekat jednou rukou, anebo zase s nima bude sekat dvěma. To mě zajímalo. Kamo, nechci nic kupat. Dvoma, okej. Okay. Dobrý, tohle ugly pickaxe. Tohle je tenhle lepší pickaxe, jasně, tady je styl na tuhle týpku. Co tady pak? No tohle je double pickaxe, takže mě to nezajímá, tenhle skin jsem vůbec neviděl, že je v tom battle passu, what the fuck. Co je za skin? OK. Backbling, V-Bucksy, je hovna. Kamo, nevýžijme k***ky. Jasně. Kamo, to co je k***va za pickax? Kamo, vůbec nechápu tady ten skin jako to, co je do p***y prostě za skin, kámo. A proč ten skin má kopita a někdy ruce, kámo? To fakt nevím, co jim zajímá na hlavu, kámo. Když přidali prostě tam skin ty p***e. To je jako extrém, kámo, to je jako, jestli někdo bude do hrát legit, jakože legit, tak nevím, no. Okej. Okay. Kámo, jestli přes tu duhu něco vidíš, tak tohle si glider, ale. Tady ten skin mě přijde takový strašně obyčejný, tady tam takový d*** prostě. Tak tohle snad ještě otřešnější. Tohle snad ještě otřešnější než ten duhovej. Ty piče, tě zjel na hlavu, na to co je, kámo. Galaxy vlasy, Galaxy ocas. JB šimpanz. To jsem nepochopil ten skin, jako co tady, proč jako přidali k***a. Nebo co to vůbec je za skin, ty kokot. Ukaž se tohle. Tak jako na tom jako budeš stát, nebo... Asi jo, co? Logicky nejspíš. Okej. Okay. To je docela clean wrap. Back bling. Okej, okay. O, počkej, tady ještě nějaký pickaxe, ale? Okej. Okay. Ten záleží, jak bude velký in-game, protože oni tady vždycky ty pickaxe mě přeju, že jsou všechny velký. Že mě tady jednou připadá nějaký pikex, že je kamo úplně malý a ve hře ty přes půlku obrazovky, takže... Takže tak, no. Ale tenhle skin nechápu, pak se pojďme, co má za styl ještě. A další katana. To je jakože od týhle týpky katana, jo? Dvě katana v battle passu, ok. Ok, tohle zajímavý skin. Ta týpka vypadá dobře, ale chtěl by to, jestli je možný sundat plaštík. Ale docela good skin. Co je tohle? Kamo. Jo, to je tady ten skin. Aha, nevím, tohle mi přijde otřesný, kámo. To docela nechápu, co je jako. To nechápu, co je za styl, se mi vůbec nelíbí. Ok, nice, už tak asi desátý Kevin v rap. Kamo,
chtěl zajímat. A JB na Valentína? Kámo, tady v tý... Ne, jako t... v té růžej bare to vypadá docela dobře, jenom je nejhorší, že on prostě bude přes půlku obrazovky, ty k***t. A opica. A opica bude přes půlku obrazovky prostě. A Carnage, kámo, oh my god, absolutní god skin. Já jsem myslel, že bude všeho po něho najít do Battle Passu. Ok, co je tohle? Tak to je ugly. Mě, vidíte ten Carnage oproti tomu Venomovi, kámo, normální, takže se bude dát actually hrát, kámo. Vypadá dobře, jak se vyně. A Glider, stojící. Čete, jak vypadá tohle Glider? To nemůže držet za ruky, ne? Na tom buď stojí, anebo ho má, nebo ho máte připlej takhle na zádech. Za ruky. Za co se jako drží, jo, však jemu se to vlastně... Udělá z ruk, že jo? Kamo Carnage, sick, jak svině hlavně. Mně se celkově líbí ta postava ze Spidermana. Takže se mi prostě líbí i ten skin. No to byla p***č, jak zmrt, kamo. Ok, a ukážu ještě ty styly, to mě zajímá. Jasně, takže tady je ten, to, tohle se mi líbí, tady to, že mám milovaný stylu a ještě si můžeš měnit barvy. Je to si můžeš měnit barvy nebo styly. A tohle si ho asi budeš moc udělat podle sebe. Za 17 dní. Chádám. Let's go, můžu mít renegateku. Tohle se udělá Caps, z nejznamtí. Caps se dá nejhnusnější skin i na Fistika. Chudák Fistik, ty p***o. Ok, ten Red Knight, to co je do k***a. Ten Fistik je dobrý, jak svině. Ukáž bonusy. Carnage maximum. Ok. Počkej, to jako bude miznout a objevovat se. Ne. Ne. Ok, to má tetovačku na jetou. Kámo, co to je ten kůň, ale že já nechápu, koho to napadlo. A to nejde vidět, vážně? To půjde vidět až za 17 dnů. A proč mě to... Epiku, ty Fortnite crew a coming soon. Chat, víš se, co tohle bude za skin? Víš se, co tohle bude, nebo ne? Asi na co? Nevím, jako ten Battle Pass je sick. Tady ty první dva skiny a ten Carnage se mi líbí nejvíc. Tohle je actually good battle pass.